Takže čau lidi, tady je Martin a vítám vás u nového videa z Brawl Stars. Dneska si zahrajeme s 8-bitem. Jo, 6000 pohárků. I tohle Brawlera z updateu za 6000 pohárků. A zahrajeme si s ním solo showdown. A zkusíme dát i bednu, Brawl Box. Takže jdem na to. Jo, a když někdy budu stichat, tak se budu soustředit. Jo, a jestli se vám bude tohle video líbit, tak dejte like. A když ne, tak klidně dejte dislike, mě to vadit nebude. Můžete mi dát i odběr a zvoneček. No, tady po mně jde kaktusák, tak doufám, že ho zabiju. Ty kráso, natěsnutku lidi, těsně, hrozně těsně to bylo teď. Auč, lidi, málem mě zabila Piper. Tak doufám, že dám první místo. O ne, Jean. Lidi, Jean. Au. Ne, lidi, já umřel. No, nevadí, dáme. Ne. Takže, mám rank up. A jdem si otevřít bednu. Co ní spadne? Tak, zahrajeme si, no, to je jedno. Budeme se snažit prostě vyhrát. Ještě mi to moc za něj nejde. Zkoušel jsem to s ním mimo natáčení, před natáčením, já se přeříkávám. Jo, tady na mě teď mluvil můj malý brácha, takže já se omlouvám. Ne, lidi, já umřel, ty kráso. Ticho. Lidi, já se omlouvám, ale prostě to nejde, když se mnou bude chodit brácha mladší. Takže když tak se omlouvám. A doufám, že vám to nebude vadit. Ty trojhardin. Au, ne, lidi. Já málem umřel. Ne. O ne, lidi, já umřu, ne, my jsme se zabili navzájem, ne, on mě zabil trochu dřív než já jeho, nevadí, už 4 pohárky, máme další rank up. No a budu rád, když napíšete koment. A jestli se mi váš komentář bude líbit, tak vám dám možná i srdíčko. Jestli mi to půjde, jestli to udělám nějak. No a
Tuhle postavu mají hrozně dobře udělanou, což jsem moc rád, že se starají o ten Brawl Stars a že prostě ho nenechávají být jako prostě třeba nějak jiný vývojáři a ohry. Tady kámoš se mnou chce týmejtit, jenže já s ním ne. Tady má 11 povrů, ty kráso, málem mě zabil. Já mu zničím ten. Ty kráso, kolik to máš ještě? Hej ty vidu, lidi. Já fakt doufám, že vyhraju. Ty kráso, jak vidíte, tak tady je hodně. Těch 8-bit. Takže to bude docela těžké. Jdu si pro pítíčko, rychle. O ne, Mortis! Ty krásu lidi, já umřel. No nevadí. Šestej. No. Jo lidi, sorry, že teď nemluvím jako tryhardím, abych prostě byl první. Bych měl první místo. Au ne, lidi, já umřu, ty kráso. Ne, neumřel jsem, ale umřu asi, lidi. Ty kráso, to jsem měl fakt těsně. Ne, lidi. Ty krásu. Já mám teď hrozně velký štěstí, že jsem neumřel. Fuha. No. O ne, z pěti. To má pět pavrů. Ty krásu, možná bude mít čas. O ne, teď au, ne. Prosím ne. Au. Sokra. Ne. Lidi, pomoc. Ty kráso, au. Za 600 to jako, ale je fakt dost. O ne, lidi, pomoc. Ne, lidi, o ne, tam fakt málo. Já mega málo, o ne, já jsem umřel. No nevadí. Tak možná si zahrám s Milanem, jestli se mnou bude chtít hrát. No a... Jak to vypadá, tak asi se mnou hrát chtít nebude. Možná. Zkusím ho inventnout, ale... Možná, že to nebude. Pokud in matching, tak asi zahraju solo ještě. No, prostě doufám, že... co jsem teď chtěl říct? Jo, sorry lidi, že zapomínám třeba. Prostě tryhardím, tak jsem potichu a za to omlouvám se za to. O ne. Ne. Lidi, ty kráso, tady je hrozně tich. Fuh. Lidi, pomoc, au. Ne, lidi, ty kráso. Ty vodu. Fuha. Ale on umřel, ty kráso, Tara. Ne, tam je taky.
Jo, tak je hodím. A ono mi sem hodí podle mě ultinu. No jasně. Jako kdybych to nečekal. Dobře, zabil jsem jí. Ty krásu, ne. Lidi, pomoc. O ne. Umřel jsem. Nevadí, druhý místo. Tak a pro dnešní video to bylo všechno. A mějte se. Čau.